Takže všechny zdravím, dneska jsme se vydali do wellnessu se podívat na bazén, trošku se zaplavat. Takže se pojď se mnou na to podívat, jak si to tady užívám, jaký jsou ceny. Ceny jsou úplně super, protože to vyjde na nějakých 70 korun v přepočtu. 6,20 dolarů novozélandských, takže jdem se bavit. Dneska bohužel jsem nejel na výlet, protože mě chytli dásně, takže mě bolí zuby. Takže dneska to nebude v přírodě, ale bude to z takovýhleho krásného bazénku, takže se pojď se mnou zaplavit. A to je celý, jen jsem ti to chtěl ukázat, kdyby jsi přijel do Christchurch, jmenuje se to tady Kiwi 2, tak se sem můžeš podívat. Bye bye. Careful. No. I have my face just. Oh, you sure you don't? Yeah. If you drop, I laugh. Yeah, I know. Your fault. You drop there. Careful, I don't know if you'll. Takže jsem se chtěl natáčet, jak tady chodí lidi a nemůžu, můžu jenom svůj obličej, takže vám tady ukážem výřebku. This is my friend from New Zealand. Hey. Hello. You can ask what we're doing today. Oh yeah, we're in the pool, spa, it's fun. Yeah. Hello. It's fine?